Evi, je to skoro neskutečný, že jsi takhle mladá a už slavíš 10. výročí jako svoji hudební kariéry. To je úplně pro mě neskutečný, já jsem cítila včera jako holka, která měla rovnátka 12 let a měl jsi mě vůbec rád prostě a dneska je to 10 let. A myslím, že to ani nechápou lidi kolem, že říkají, cože, teď to je ta písnička, která byla teďka. Takže no, 10 let na scéně, 12 a 22 let. Hele, a chystáš jako nějaký velký koncert k tomu, jako měla třeba Lucka Bílá, něco takhle velkého? Tak něco, ona to měla neuvěřitelný, teda tu show, jako chystám něco velkého, chystám to 11. listopadu ve Fóru Karlín a je to vlastně největší koncert za tu celou kariéru, budu tam mít hosty, tanečníky, světelnou show, techniku z Polska, všechny moje písničky i novinky, ale i nějaký covery, který lidi ode mě znají, takže nejvíce těším na to, až tam prostě uvidím třeba ty lidi, kterým bylo stejně jako mě a začínali se mnou a ne prostě tu naší cestu 10 let a třeba tam se chystají autobusy z Polska a podobně, takže... Je tak, že Polsko tentokrát nezahrneš a tam nebudeš mít svůj desetiletý koncert. No, ono to když v Polsku slavím 10 let rok později, takže já skončím tenhle koncert a začnu přípravy na Polsko, ale oni mají rádi ty české písničky, že přijedou Poláci na koncert, no. Takže Poláci zřejmě přijedou i na Sázava Fest, protože jsi říkala, že na festiáky moc nejezdíš? No pravda, letos jako moc nejezdím, protože chci samozřejmě logicky nalákat ty lidi na ten Karlín, ale pár festivalů velkých jsme vybrali, mezi nimi Sázava Fest, jsem moc ráda, že nás pozvali, protože Sázava je fakt super, taky si pamatuju na to, jak byly ty ohromný, teda to jsme tam hráli, jak tam byly ty ohromný záplavy, ale... Ono, mám takový fanoušky, někteří jsou super a někteří jsou tacový docela už je psycho a ty fakt jezdí všude, takže myslím, že na Sázava Festu první řada tam jako bude ta zaručená parta, která jezdí úplně všude. Hele, a jenom jako jezdí a jinak neotravujou? Hele, jezdí i neotravujou, ale třeba jezdí i na akce, kde bych je vůbec nečekala, nebo ví věci, které bych nečekala, že ví. A no, jsou občas takový až moc některý. Takže jako. Něco mezi fanouškama a stalkerama. No, jako někdy už to je až stalker, nebo mám takovou jednu holku, která jakoby vím, že úplně, že ji třeba potkávám v zákulisí, že tam dostala nějakým způsobem a už čekám, kdy bude jíst moje chlebičky v šatně.